Vážené dámy, vážení pánové, vážení Spartané, dovolte, abych vás přivítal v Brošíkově síni staroměstské radnice. Celý život jsem přiváděl na svět děti, jejich několik tisíc, takže pro mě vždycky potěšením přivést na svět něco nového. A dneska na svět přivádíme novou tradici. Ta tradice sice má v sobě dlouhé kořeny, protože derby Sparta-Slavia začalo v roce 1896, nemýlili se, skončilo 0-0, přestože bylo 1-0, ale rozhodčí wrestler Ozovský ten gol zrušil, protože tenkrát bylo zvláštní pravidlo, že s gólem museli obě družstva souhlasit. A slávisté nesouhlasili, tak to skončilo 0-0. Pravda je, že každé derby je určitým vyvrcholením fotbalu v Praze, ale i fotbalu celorepublikového, protože derby mnohokrát určovala budoucího vítěze ligy. A je také pravda, že nemá vlastně to derby Sparta-Slavia nemá v našem fotbale obdoby žádný jiný podobný duel dvou soupeřů. Nemá tak dlouhou historii, ale není ani tak významně vnímán. To poslední derby, které se teď odehrálo, byl derby velmi pěkné. 4 góly jsou 4 góly. Mělo jedinou malou chybu, kterou vnímáme slavistické srdce, no ale takový je osud. Já mohu jenom doufat, že výsledky derby se budou střídat. Jsem si vědom toho, že Sparta je malinko úspěšnější v těch derby. Ale taky v roce 1907 největší rozdíl byl 9-1 pro Slavii. Žádný větší nebyl. Takže my dnešním dnem zahajujeme tradici toho, že hlavní město Praha dá do svěření klíč města Prahy tomu manšaftu, který derby vyhraje. A to mužstvo ho bude držet až do dalšího derby, kdy ho buď to obhájí, nebo odevzdá svému soupeři. Myslím si, že to je velmi významná symbolika. Symbolika, která říká, že si vážíme tradice, že si ale vážíme také toho vrcholového sportovního utkání a že prostě Praha je město, které na sport, na své fotbalové kluby a na svou historii stále pamatuje. Takže věřím, že já tu dnes stojím vlastně jako ten porodník, který přivádí něco na svět, a že ti další primátoři Bohu budou moci říkat tu 6. předání klíče od města a že budou moci říkat ano, tato tradice trvá již 20 let, 50 let. Věřím, že zakládáme tradici, která bude ku prospěchu Prahy, pražského fotbalu, ale i ku prospěchu toho derby jako takového. Já jsem hrozně rád, že tady jménem AC Sparta Praha můžu stát, že jsem se mohl přivést zástupce našeho týmu a že tady můžu stát dneska v pondělí po vyhraném derby. Když jsme to domlouvali, vlastně tuto tradici, tak já samozřejmě jsem měl trošku obavy, aby jsme tuto věc nedomluvili vlastně pro našeho největšího rivala. Já jsem říkal, že vlastně letošní rok je rokem 120. založení obou dvou nejslavnějších českých klubů a že vlastně ta tradice, kterou tady vlastně dneska zahajujeme, je takovým naším vlastně společným dárkem k tomu 120. jubileu. A jsem strašně rád, že tady dneska můžu být, jsem strašně rád, že jsme vlastně společně s vámi a vlastně se zástupci hlavního města tuto událost mohli dneska zahájit. Já se osobně domnívám, že derby pražských S Sparty se Slaví
je událost, která daleko převyšuje fotbalovou ligu, běžné fotbalové zápasy. Myslím, že to je událost daleko širšího, nejenom sportovního, ale i společenského významu. A to nejenom v Praze, ale v celé České republice, protože asi se mnou budou všichni souhlasit, že vlastně fotbalový a nejenom fotbalový národ je v dobrém rozdělen vlastně na ty dva tábory. Takže já vám ještě jednou děkuju, jsem rád, že tady můžu v této místnosti stát a že tady nestojím jako turista, ale můžu tady stát jako účastník tohoto okamžiku a přeji Spartě a sám sobě, aby jsme sem chodili co nejčastěji a aby zástupci Slávie sem vždycky chodili jenom jako turisté. Děkuju. Vážíme si toho, bereme to jako ocenění toho, že se nám ten derby zápas v sobotu u nás v Generali Areně na Letné vydařil. Navíc to byl zápas před parádní kulisou a jsme rádi, že přesto, že Slávie nám byla více než houževnatým soupeřem, tak jsme moc rádi, že jsme to utkání zvládli. A co se týče tohoto kroku symbolického převzetí klíče od města Prahy, tak to je jenom jasný důkaz toho, jak tohleto derby mnohonásobně převyšuje ten sportovní fotbalový rámec. Dneska tady vzniká nějaká nová tradice a já osobně jsem moc rád, že můžu být součástí toho. Pro mě osobně to znamená, že jsme vyhráli derby a to je pro nás nejdůležitější v tom boji o titul. Tak samozřejmě asi je to pro všechny podstata tady být a to už řekli kluci. Hrálo se o tři body, které jsou prostě důležité do té tabulky, takže doufám, že nám pomůžou k titulu.